Velikonoční otevřené sklepy ve Valticích jsou již tradicí. Letos nabízí nejen otevřené sklepy, ale také spoustu dalšího vyžití. Jaro nám nabízí spoustu příležitostí vydat se do přírody, po památkách anebo za dobrým vínem. Valtice byly o Velikonocích výbornou volbou. Tradiční velikonoční sklepy zde pořádá cech valtických vinařů. Letos máme otevřených 20 sklepů a když se projdou všechny, je to velká velikonoční vycházka Valticema. Co všechno se nabízí ve vinařství? Každé vinařství si udělalo vlastní škálu vín. Pokud je to vinař výrobce, dává svoje vína. Pokud je to vinotéka, dává vína někde koupená. Co se týká množství, jak kdo, my tady máme 17 vzorků. Třeba sklep na Příční má 13, u Kopečku je to asi 10. Jak to tady vlastně funguje? Lidé si zakoupí vstupenku, dostanou nějaký plánek, nebo jak to funguje? Koupí si vstupenku, na vstupence je plánek, na plánku je v každém vinařství nebo v každém otevřeném sklepě degustační pohárek, plus mají tam za 100 korun nákup vína u vinaře. Co se týká těch vzdálených, tak je Obelisk a Moravíno a tam máme kyvadlovou dopravu autobusem. Co se týká toho doprovodného programu, tak večer máme 4 místa, kde bude hudební večer. Šato Valtice, vinařská škola, Valtické podzemí, tam je to po cymbálových muzikách a naproti na náměstí Vrata 22 after party s DJem. Kromě toho ještě jsou otevřené sklepy s prohlídkou. Valtické podzemí dělá 2 prohlídky a Šato Valtice má malý a velký okruh, včetně té rozhledny, kterou v loňském roce postavili. V letošním roce bylo okolo 700 prodaných lístků, což je velmi slušné číslo, ke kterému mohl přispět také program Velikonoc na zámku nebo spoustu stánků s folklorní i velikonoční tématikou. Program a dobrou náladu na cestě po sklepích zajistila i Valtická krojovaná společnost v čele se stárkem Tomášem Glunčákem. Náš úkol vlastně je, že chodíme od sklepa ke sklepu, zpíváme, bavíme lidi. Je to vlastně taková jako naše tradice tady. Na kopečko stála, plakala, plakala. Jezu, Jezu, Maria, volala, volala. Jezu, Jezu, Maria, Jezu, Jeline. Bude-li to chlapec nebo ne? Bude-li to chlapec nebo ne? Součástí každé větší akce ve Valticích je i dobročinná výzva Valtice jdou na dřeň, která hledá vhodné dárce kostní dřeně do registru. Odběr vzorku je ze slin. Tváří je malý Arturek z Valtic, který hledá svého vhodného dárce stejně jako spousta dalších nemocných dětí i dospělých. Náš projekt se jmenuje Radost až na kost a my se vlastně zabýváme tím, že hledáme nové členy do Českého národního registru dárců kostní dřeně. Jak spolupracujete s městem Valtice? No úžasně. Právě případ nedávný malého 6letého Arturka nás vlastně oslovili Valtičáci a jezdíme sem teď poměrně často a velice úspěšně. Účastníme se různých kulturních, sportovních akcí, jezdíme na střední, na vysoké školy a všude tam hledáme nové členy do Českého národního registru dárců dřeně, což jsou vlastně potenciální dárci pro nemocné s poruchou krvetvorby nebo leukemie. Členky kulturní komise města Valtic a dobrovolnice aktivně pomáhali nejen s náborem, ale také v rámci otevřených sklepů pro děti vymysleli jednu speciální aktivitu. Společně s kulturní komisí jsme připravili velikonoční stezku, která začíná zde na náměstí, vede parkem, má 16 zastávek a končí opět na náměstí, kde si děti vyzvedávají odměnu. Jaké jsou úkoly na stezce? Poznávají různé velikonoční předměty, zvířátka, takže je to směrované opravdu na Velikonoce, na tradice a na velikonoční svátky. Spousta vyžití ve Valticích, co říkáte? A co na to návštěvníci? Odkud jste přijeli? Z Plzně. Byli jsme tu už minulý rok, takže jsme to zopakovali, protože to bylo velmi příjemné. Co se vám tady nejvíce líbí? Víno. Zapomeneme na všední starosti, že jo, pobavíme se, popijeme a veselíme se, nemusíme myslet na nic nepříjemného. Co pro vás znamená takováhle akce velikonoční otevřených sklepů? Tak hlavně koštování dobrého vína a setkání se s přáteli z mládí. Výborně, a my tady přejdeme za další skupinkou. Tak a máme tady 3 děvčata, takže děvčata, odkud jste přijeli? My z Náchodska, Česká Skalice. Jak jste se dozvěděli o této akci? Tady od Lukáše, momentálně teda. Co se vám nejvíce líbí na otevřených sklepech ve Valticích? Tak určitě poznáváme různá vína, poznáváme různá místa. Každý rok je to jiné. Vracíme se sem pravidelně. A rádi.
velice rádi se sem vracíme. Pohostinnost, dobrá nálada, setkání s vinaři, dobré srdce, přátelé, zábava a výborná vína, o tom jsou vinařské akce na Jižní Moravě. Obchodníčky moje, do skoku, bude to ležat milej, pri boku, nebudem se modlit, Bože Otče náš, ještě raz mě milá poboskáš, ještě raz mě milá poboskáš. Veselo!